Ahoj, takže začínáme náš první vlog a teda cesta do Liberce. Jo, úplně pohodička. No, takže já vám ukážu hnedka můj outfit. Toto je můj outfit. Černé džiny, tričko, mikina, always be real. Jo. Culík. Takže tady už jsme v autě, sedíme a budeme výjíždět. Jupí. No. Takže tady je estetik záběry z cesty. Tady chlastám vodu. Tady už jsem z cesty totálně znuděná. Nedivíte se mi, doufám. Tady už jsem skoro u Olomouce, což není moc super, protože to je ještě moc daleko, prostě ještě 1:39, no way. No, prostě fotky nesmí chybět, z cesty, mapy a tak dále. A tady je náš room tour, takže si ho užijte. Tady spím já, to je moje postýlka, je to rozložený gauč, tady je kuchyňka, stoleček. Jdeme do koupelny. Takže tada, hezky si na vás posvítím, takže záchod, sprcha, okno a nejlepší zrcadlo. O můj bože, to jsem já, o můj bože. No, to světlo jsem neměla zapínat, hodně září, jako fakt hodně. Takže bají. A teď vám ukážu druhou polovinu. Toho. Ještě tady je chodba vlastně. Tam je do kotelny a do jejich bytu. Do jejich jakože domů, těch majitelů. No, takže tak. Takže zavíráme, to nás zajímat moc nemusí. No, postel. A tady máme skříň, jídelní stůl a televizi. No, a to je všechno. Takže bají zatím. Tady hrajeme karty a tady už ráno nasedáme do auta. O můj bože, byla tam taková zima. Hala, fotečky potom večer. Hrála jsem celkem dobře. Vypadla jsem uděláme potom video. Tady už je další den a to je neděle. No, moje výsledky byly fakt strašné, ale udržela jsem se v útěše a vypadla jsem v semifinále, takže dobrý. A jedeme domů, konečně cesta byla tak dlouhá, prostě pomoc. No, takže to je tak vše ode mě, já se s vámi loučím, takže pa!